kamenice jedou. Rozhodli bojovat, pojďme podpořit potleskem SDH Kamenice a Pes Benešov. Takhle se bojuje můj ukončený pokus. A do něj se navazují na svoje výkony s 18. A krásný čas se dělá na prostě opravdu velký pokles. Záda mění to nezačali vůbec spadně. A zaměnit se si také nelepší svůj osobák.